Zdravíčko, dneska opět z NC Boxu a tohle by měl být konečně první takový opravdový díl. Zatím byl jeden díl takový ten společný, kde jsme zabíjeli potvoráky, teď jsme na spawnu mimochodem, a pak byl takový ten seznamovací díl s Valžánem, kde mi ukazoval co a jak. No a v tomto díle oficiálně začínám své prostě svou sérii, začínám vyrábět věci a tak dále. Nemám u sebe vůbec nic, nikde nic, pouze tu mám jetpack, druhý level dokonce, tier 2, který jsem dostal od Lozhou Bose, kterému tímto děkuji. Ten mi hodně pomohl v pohybu po terénu. No a já bych teda začal se vybavovat. Jestli máte nějaké návrhy, jo, ještě tady mám najít poklop. Jo, tady je. Aha. Jasně. No, paráda, to se bude hodit, na to ještě dojde řeč. Super. Takže já zatím pořád ještě tápu v tom, co tu vlastně budu dělat. Zatím mám některé takové první tipy, ale pořád ještě nemám pocit, že chápu, jak to tu všechno, co je čí a co můžu a co nesmím a tak dále. Takže ještě pořád nemám jako úplně jasno, ale už mám teda nějaké prvotní představy. Jedna z věcí, kterou teda bych mohl, takhle ještě. Jelikož tu je modpack Infinity, což je v podstatě takový obecný technický modpack jako každý jiný, prostě hafo technických modů bych řekl, tak je to hodně totéž, co už točím všude, na Zaplay i na svém kanále, všude mám v podstatě nějakou takovou sérii z Peklim Packu, což je podobné. Takže tady už bych vás nerád unavoval, pokud sledujete moje série, tak zase další technická série, vlastně to by bylo pořád to samé. Takže jsem si říkal, že teda využiju příležitosti a zkusím tu hrát co nejvíce s těmi, tak říkajíc, magickými módy, které běžně právě nepoužívám. To znamená Towncraft, tady zrovna je kopule, která je vyhrazena asi na Towncraft a ještě to tu nikdo nějak zvlášť nerozjel. Takže bych tady popotáhnul ten Towncraft. Pak tu máme Witchery, myslím, že Blood Magic a Botaniu do toho taky řadím tak trochu. Ta je taková zvláštní případ, ale v zásadě taky je to magický mod. Takže s těmi bych trošku tady zkusil polaborovat. Tady je botaniová sekce, do které zatím nebudu vrtat, ale pokud se... No jo, Tinker's Construct, Spike. Ten Buildcraft. Tu botanii bych taky mohl trošku popotáhnout dál, tady jako rozvinout a přidat tu další věci, ale tu ještě nechám spát, jestli se o to někdo nepřihlásí, protože tuším, že teprve ještě dorazí někteří členové, kteří by mohli mít zájem o botanii. A takže Towncraft případně. Taky bych se rád zapojil do... Tam je teďka, se tam staví vlastně pod tím ME systémem, pod tím domečkem, kde je ME. Je pět pater vyhrazených na nějaké v podstatě zpracování oreček a sklady a takové, tak to mě taky láká, že to bych si rád zkusil, ale zatím nevím, jak se zapojit. No a pak samozřejmě si soukromně prostě bokem stavět asi věci a tak uvidíme. Ale zatím takové to gro, aby to nebylo to samé, tak je nějaké soustředění na ty magické módy. Tak jsem právě dostal dárek, všichni to viděli, mám to natočený. Na dřevo, Lumber X, čili to je ta, co sejme
naraz celý strom, jestli se nepletu. Paráda. Takže já bych dneska ale to jsem nechtěl. Takže já bych dneska začal tím, že začnu vyrábět nástroje. Taky jsem si říkal, že může být zajímavé podívat se na Minecraft vlastně ve verzi, kdy nezačínáte z nuly, ale naopak přijdete už v podstatě k plnému, skoro k plnému MI systému, kde je spousta věcí vyrobených, takže ta strategie bude taky jiná než obvykle, že člověk si může už teda stavět teoreticky rovnou ty nejvyšší level nástroje. Vystat, kde tu je nějaká postel, tady byla postel, záleží, jestli je volná. Takže tohle je, doufám, ta možnost. Jo, spacák si musím udělat. Tak. Tak pojďme si vyrobit nějaké nástroje. Teoreticky bych mohl chtít rovnou nějaké ty úplně nejvíc, ale nebudu to hrotit, udělám si nějaké zatím dostatečné, řekněme, a uvidím časem, kam až bych je vyupgradoval, nebudu to hned hnát do největších výšek. Takže co si udělám? Udělám si prostě obyčejnou sadu, krumpáč, lopata, sekírka. Sekírku už jsem dostal, i když díky tomu, že to je Lumber Exka, tak ona kácí možná víc, než bych chtěl, uvidíme. A nebo mě napadá, že bych si, jo, tu není mechanism, takže si neudělám ten jejich metanástroj, ani ten elektrický, ani obyčejný, jak se mu říká, ne pickaxe, ale no, paxel. Mechanism tu není, takže nic takového, takže klasicky, dobře. Takže budu potřebovat, teď záleží, kde se to tu, jak je to tu s Tinkersem. Takže mám základní šablony a teď si chci ujasnit, z čeho to vyrobím. Takže mě zajímá, z čeho udělat ten rod. Když si vyjedu rody, experience rod ne, ale tool rod, a mě zajímá modifier co nejvyšší, takže když si to tu projdu, tak najdu, který má nejvíc. No a zkoumal jsem, co je nejlepší handle, a vychází to Enderium, případně Alumite a takové věci jsem se díval, ty mají největší ten handle modifier. Ale na druhou stranu, já si na ten krumpáč chci dát takovou tu baterku, aby se mi nabíjel vlastně, aby jo, ta jeho trvanlivost byla dobíjitelná a tak v podstatě vyčerpává energii a teprve až vyčerpá energii z baterie, tak se poškozuje a tak dále. Tím pádem mi až tak na tom, aby to mělo vysokou trvanlivost, nesejde durabilitu, takže jsem uvažoval, že to možná díky nástroje zrovna, ale že to udělám z papíru, aby se mi tam pak vešlo hafo modifikátoru a mohl si to doladit ještě podle sebe. Takže mě momentálně rod asi nezajímá a zajímá mě už jenom teda tím pádem hlavice tady tyhle ty heady pickaxeové. Vždycky se musí prohledat dvě sady. Tady jsou jedny z Extratic modu, který přidává další možnost vyrábět ty věci z jiných materiálů, ještě dalších. A tady jsou pak samotné Tinkers Constructové materiály. No a mě zajímá v podstatě teda hlavně asi mining speed a mining level, co nejvyšší v tomto případě u hlavice.
Takže nejlepší hlavici na, na krumpáč jsem našel z Enderia. Má mining speed 23, mining level 8, durabilitu 1100, takže to je velmi dobré, velmi dobrých parametrů. Takže si odliju pickaxe head z Enderia. Možná ještě nějaké bedny nebo zbytky, jestli tu nějaká už třeba není, ať zbytečně nevyrábím. Tady jsou nějaké rody, i paper rody, výborně. Ale do zásoby tu asi teda nikde nic není. Dobře, takže vyrobíme enderiovou hlavici. Enderium tam asi vidím. Resonant Ender. To je jenom Ender, to není asi Enderium, to není to samé. Takže nejdřív si vyrobím Enderium. Enderium se vyrábí. Enderium Base, aha, to asi budu muset přes něj, takže nejdřív asi Enderium Base, co? Jasně, Enderium Blend s Pyrotem Dustem. No, já se jdu podívat do Emička pro začátek. A tady jsou ještě pěkné věci. Když se podíváme třeba na tenhle krumpík. Signálum, jo? No, ten je hustej. Co umíš? 10, 10, no, to není až tak. Je tam Moss, Diamond, Emerald, má to Silk Touch, fajn, to by se hodí vědět, že tu je Silk Touchový krumpáč, kdybych potřeboval. Ještě přemýšlím nad pořadím, v jakém to vyrábím, protože jestliže chci nabíjecí nástroje, tak bych u sebe měl mít něco nabíjecího, což by asi chtělo upgradenout jetpack. Takže že bych nejdřív teda si upgradenul jetpacka. Na to se ještě podívám, na to pořadí, tam je totiž možná, že se musí vyrobit, když se na něho podíváme. Hardenet, jo, že se mu dají odejmout, dají se oenchantovat, ale jo, to je opačně, takhle. Hardenet, z Ledstone udělám Hardenet, z Hardenet udělám Reinforce, když ho obložím. A ten má, nepíšou, že má nabíjení, tak to ještě si projdu jinak, když dáme Simple, já mám Hardenet, Simply, Jetpack, tak, já mám Hardenet, Jetpacka tady, takže to mám v té řadě z Thermal Expansion, takže já směřuju tady k těm Flux Infuse, nikoliv k Dark Solariovým. A k tomu jsou tu tyhle baterky, Ledstone Flux Pack. A když budu chtít dělat tu nejvyšší, tak stejně budu potřebovat Resonant Flux Pack. A Resonant Flux Pack se dělá z obyčejného rezonantu, který se dělá z Redstoneového, Redstoneový se dělá z Hardenet, takže má stejně smysl vyrobit si tu základní, aspoň Ledstone Flux Pack, a tím pádem ho můžu nosit sebou a bude mi nabíjet ty nástroje. Takže jdeme k MIčku. A to mě přivádí zase k dalšímu, že vlastně, aby k MIčku nemusel chodit, tak tu vymysleli pěkný systém dálkového přístupu k ME přes vlastně s využitím módu. Ježíš, no teď si nespomenu. Ale pipes, no nevadí, vzpomenu si časem. Každopádně si budu muset vyrobit logistic pipes, jasně. A budu si právě, pokud to chci používat, tak budu potřebovat z logistic pipes remote order. A dají se udělat diamond chipsety nebo diamond geary. Já jsem si chvilku myslel, že tu nejsou lasery buildcraftové, ale jsou tu. Takže já bych to zkusil přes diamond chipsety vyrobit, pokud tu už nejsou náhodou v systému. Systému nejsou, takže já bych si tu vzal třeba stack diamantů a stack redstoneů.
a nechal bych vyrobit diamondové chipsety do zásoby i pro ostatní. Akorát, jo, kde jsem to viděl? Tady jsem to někde viděl. V technickém zázemí. Jsem lasery viděl. Zde. Tak jo, jestli to je napojené a vůbec. Tady je zrovna golden chipset. A zdá se, že to teda zrovna na chipset, nečipsetu je, řekl bych. Tady to má power, takže v čem tkví problém? Špatně jsem se podíval na diamond chipset, nebo jak to je? Diamond chipset v assembly table, redstone a diamond. Assembly table mám, redstone a diamond mám. Jo, ono to nic neukazuje, to vyrábí takhle tajně, jo? To tu teď přibylo. Tam blbne zobrazování, že by? Nemá to ani ukazatel progresu, ani žádné lasery tu nesvítí. Ukazuje to 10 000, 10 000, 10 000, že to je vlastně jako napájené, nabité ty lasery. Ale vlastně tady jinou bylo, ne? To spíš, že to už byl. Takže proč to nefunguje? Něco tu je blbě. Takže tady asi diamond chipset nevyrobím. No jo, fakt ne. Já to tu nechám. Kdyby to někdo, nebo ne asi. To není asi správné nechávat to tam. Jo, na to musím kliknout. On mi nabízí, co bude vyrábět a já musím kliknout, že chci diamond chipset. Jasně. Ach jo. Takže tady necháme vyrábět diamantíky, abych měl na, jo, na ten. Další věc, co potřebuju, budu potřebovat Ender Pouch, se to myslím jmenuje, ne? Kde je Ender taška? Tady to, Ender Pouch, je to tak. Kůže, Blaze Powder, Wool a Ender Perla. Budu potřebovat dva. To by asi v Mečku být mohlo. Podíváme se, já budu potřebovat zatím... Jo, to bude trvat ty chipsety, OK. Chipsety budou trvat, tak já jdu zase zpět. A podíváme se, jestli tu není, je tu hotový jeden pouch, tak já si ho vezmu, děkuji pěkně. A ještě bych si zkusil, jestli v systému zdá se, že tam jsou všechny věci, takže mám dva Ender pouche. Tenhle už je na něco, že má barvy na sobě přiřazené, ale jestli ho tam někdo dal, tak předpokládám, že je veřejný. Takže mám dva Ender pouche. Tak, to budu potřebovat k tomu přístupu dálkovému. A co dál? Takže na další věci, co bych se podíval, by byl právě ten jetpack, než se mi vyrobí ty diamantové chipsety. Takže na tu baterku bych začal, ať můžu nabíjet věci. Zkusíme zase rovnou, a to tady spousta věcí není. Je tu aktivovaný Division Sigil 198 zbytku kůl použití, takže co nemáme? Led ingoty, leadstone energy celka a leather strap, jasně, takže si vyrobíme tu celku snad. Co ta, ani na tu nic moc není. Takže to bude chtít jasně, frame. Ha, taky ne. Leadstone energy cell, led ingoty. Skla a uprostřed block of redstone. Chybí mi block of redstone. Tak ještě block of redstone. Když teď kliknu ze shiftem, tak ono to vyrobí mi plný, jestli se nepletu, plný. Ne, jeden stack, cool. Takže jeden stack vyroben a vhozen zpět. A teď to zkusíme. Dáme zase jeden do systému a jeden pro sebe. Tak.
Takže mi tam chybí ten... To jsou všechno kopry a mi chybí redstone conductance, ten by měl být asi v pohodě. Děláme jich zo pár, ty se používají často, hodím je tam. A jdeme dál. Jdeme dál. Šup a máme konečně redstone a můžu udělat dvě, ne? Jo, protože dvě jsem vyrobil, uděláme rovnou teda už tu baterku, proč tam nechávat jenom frame. A když už ji mám, tak potřebuji ještě leather strap, to vypadá, že půjde udělat snadno, vyrobím jich taky zo pár a hodím je tam. A teď už máme leadstone flux pack a když si ho tu dám, dosáhne sem bezdrátová nabíječka, nedosáhne. Jak se zdá, tak jenom tady vyběhnu ven, možná ani to ne, ona je někde u středu toho, jo, už se to nabíjí, ano, tak jo, takže mám baterku na 400 000 RF, ona se nabíjí kdekoliv, ne, a stačí mít, myslím, kdekoliv, aby nabíjela, takže teď si můžu vyrábět aspoň ty nástroje, které s tím počítají, protože už mám u sebe nabíječku. Cool. Tak, zajdu si pro ty diamanty, snad už tam něco bude. Těch laserů je totiž asi relativně málo, nebo jsou málo napájené, takže jim to trvá. Ježíš Maria. Jak to, že to vyskakuje ven? Proč by to nemohlo být tady? Dobře, no tak já tam teďka... Ne, nenechám tam nic, vezmu si to všecko a jdeme zpátky. Vhodím teda zpátky do systému. A co já jsem to vyráběl původně, ten dálkový ovladač, že? To znamená logistic pipes. Jo. Takže já chci tuhle variantu. A mám ho. Tak. A teďka pomocí těchto věcí, tady si otevřu poklop a tady je chytré zapojení. Kde? Podíváme se, jak to fachčí. Tady je MI interface, to znamená, ono dělá přístup, že se celé MIčko tváří jako, jestli se nepletu, tak se celé MIčko tváří jako jedna jakoby obrovská bedna, ve které je spousta těch věcí. Takže tady je pak na to napojená ta logistic pipa. A my chceme remote order logistic pipe a kliknout na ní connected to pipe. Tak, teď máme ten logistical... Máme ten remote order nabindovaný na tenhle, na tuhle tu remote order logistic pipe, což znamená, že vidíme do MI systému. Tady je to teďka popup, nebudeme chtít a sortovat podle množství. Tak, tady je vidět, co všechno je v MI systému a dá se to odsud objednávat. Tady se dají plus plus request a tak dále. A to, co si objednám, přijde sem do téhle té Ender čestky. Takže já si na ní mávnu se shiftem paučem. On se mi nabarví, tak jak je ta čestka, ten barevný kód. A tím pádem, když si teď něco objednám, třeba 10 uhlí, request successful, tak by v tomhle pouči mělo být 10 uhlí. Jo, takže takhle mám odkudkoliv přístup k ME systému, MI systému. A tady tahle, teď si někdo taky objednal, co si kdo objednal, o redstone někdo. Je to sdílené, samozřejmě, tohle tak funguje, jestli se nepletu, nebo mám si na to dát diamant, to bych zamknul pro ostatní, ne, si myslím. Takže to funguje takhle. A tady tahle ta čestka je opačný směr, takže na tu si taky se shiftem nabinduju ender pouch, aby se mi zabarvil a mělo by to teď fungovat, že co dám do tohohle pouche, tak se zase pošle do MI systému zpět. Takže
takhle mám teď přístup k materiálu. Já jsem teď mám u sebe ten cast, který může někomu chybět, to bych neměl, ten bych měl vracet na místo, když jdu pryč. Tak. Takže to bych měl, mám teďka u sebe batériu teda, která se nenabíjí, protože daleko od wireless nabíječky. A mám možnost teda teďka přístup do EMI systému odkudkoliv, výborné. Takže Enderium například jsem říkal, že by se hodilo, no Enderium není. Jasné, a není ani ten, takže já nechám, jako je, ale není ho moc. Takže já si teď vezmu za své, že vyrobím Enderium. Aha. Enderium. Což obnáší vyrobit nejdřív ten Enderium Blend a Pyroteum Dust. Jejda, jejda. Enderium Blend bude takhle. Jo, nevadí, jdu to vyrobit. Takže teď jsme v Millennium dimenzi a já bych si tady chtěl někde naspawnovat Endermeny, abych získal Enderperly. Zásobu Enderperel. Tady jsou spawnery na všechno možné. Akorát teda nevím, na co všechno. Či ako. Safari net. Takže by tady něco bylo. Tady je Enderman, takže asi pravděpodobně to tam, jo, tu je průchozí sklo, tu je ta finta, jasně, a tady je skeleton, takže já vyndám skeletona, dám tam Endermana, exakt copy nechci, doufám, že jsem tím nějak, že se to takhle jako může měnit. Odložíme tady skeleťáka. No a můžeme jet asi, že jo? Takže když to zapneme, světlo nepotřebujeme. Světlo off, spawner off, grinder on. Takže pustíme spawner. A uvidíme. Já tam můžu odvážně, jo, už jsou tady. A zapneme teda i grindry. Ať je to zavražďuje. Můžu je naštvat přes sklo? Nemůžu, paráda. Takže to tady nechám chvilku je trápit. Bude to řvát hodně. Jo, tady chodí enderperly, OK. Jo, tady se zase spawnuje přes spawnery s ender.io, jasně. Co teda ještě za další možnosti, jo, tady je Cursed Earth, takže tady vzniká všechno, jasně, kam to jde, odsaď, asi tady do těch barelů, co, takže tady jsou enderperly, aha, takže si vezmeme perly zde, já jich vezmu hafo a hodím je do EMI systému. Využiju toho, že mám teď volný zrovna inventář a tím pádem tam můžu Endermany vypnout. Tam vidím nějaký EMI systém docela. Takže tady vypneme spawner, necháme jenom ten grinder, ať to tady dokope ještě, sejmi ho. Dobroš, tak a můžeme vypnout i grinder, OK. Takže enderperly mám a můžu zpět, tak. A já jdu pokračovat ve výrobě toho Enderia, nebo jak se to jmenuje. Jo, Enderium je to tak. Takže vhodíme Enderium zpět do systému. Tak. Zatím jsem vyrobil, tady jsem vyrobil, se to jmenuje Pyroteum Dust a teďka potřebuju Enderium Dust.
A to jsem zjistil, že budu potřebovat hodně rozstaveného Enderu v kyblíkách, takže ještě si vezmu volné kyblíky. 6 jich tu je, nebo kolik to je za číslo. A já teda ještě jich tam přidám, těch řekněme 16 aspoň. A to znamená, že si vezmu zase nějaké perly sebou. A buď můžu v Tinker's Construct, anebo vlastně můžu tady někde v nějakém tom patřičném infuseru, nebo co to napouští věci, dogbelíků, hledám. Tady někde, že jo, Magma Crucible Fluid Transposer, jo, to je on, dokonce je tu 10 kyblíků, tak tam přidáme mých, to má stack jenom po 16. A abych tam dostal tu kapalinu, tak já to budu muset nejdřív tady, že jo, je to tak. Tady dám Ender Pearly, jasně, to je propojené a jde to sem. A tady se mi hezky plní a štasujou se mi tady, no paráda. Takže výborně, takže to akorát bude chtít těch Ender Pearl asi mnohem více. Jo. To nevadí, já mám dálkový ovladač vlastně, takže si je tady prostě stáhnu, vezmu si jich dalších 50, šup, a měli by být v pouči. No, super cool. Takže to zase ještě rozemilu. Plus minule jsem se díval, tady je nulifír, to znamená něco jako odpadkový koš a je tu páka, takže předpokládám, že když tu zbyde něco a chcete to vyprázdnit, tak se dá pákou vlastně to poslat do toho nulifíru. Tak, to si všechno vezmu. Tady zbylo trošku. To by se doladilo, anebo to si někdo vypustí, nebo využije, uvidíme. Tak, takže zpět. Kbelíky vhodím tam. Předpokládám, že stekování až tak nerozhoduje o tom, kolik to zabere místa, spíš jestli to má NBT tak, nebo takové věci, protože mi je to tu ukazuje společně, že jo, všechny dohromady, 26 bucketů, Resonant Andrew. Takže snad to nezatěžuje příliš emíčko. Tak a čili tohle to je ta věc, kterou, protože ono to jde i bez blendu, se dívám, dokonce rovnou jenom, aha, Enderium Base vezme a to je Shiny Ingot. Shiny bych mohl rozjet nějakou operaci tady na výrobu Shiny přes asi ten Redstone, ale to vyžaduje Redstone orečko a tady asi se netěží silk touchem, že by to bylo Redstone or, schválně jenom pro zajímavost. Jasně, Redstone or tu není v systému, jenom už vytěžený Redstone. Teď jsem si to Enderium zhodil. Takže tam je Shiny, když bych to dělal přes tu Enderium Base, tak tam je Shiny, což by mohl být problém. Když to budu dělat tady přes ten Enderium Blend, tak tam je Shiny taky, co? Jasně, a jsou z toho 4. Zatímco z toho jsou taky 4. Aha, z jednoho Shiny, jasně, to je jenom pomleté. No tady bych nemusel mlít. Tady je to vlastně ještě navíc rozemleté a ještě tak blbě v kyblíku, aha. Tak jo, tak já bych zvolil přece jenom tuhle metodu a tím pádem nás zajímá Shiny Ingot. A to se obávám, no, že stejně nemáme vůbec žádný. Takže můžeme se podívat ještě, jak se teda různě dá vyrobit. A buď teda Shiny Ore, které tu opět nikde není, pak z různých Shiny věcí.
a 5 ze shiny všeho možného, shinového. V induction smelteru 5 shiny ore a shiny pulverizenutý a tak dále, ale nickel neboli ferrous plus cinnabar by mi hodili shiny. Takže aha, takže já nepotřebuji reston jsem potřeboval ten cinnabar. Já možná mám cinnabar, že jo, takže by stačilo potom, ale zase potřebuju orečko, ne už hotový ferrous. Tady se to dělá zase ze všech těch klasický shiny oreček. Takže ferrous. No a ferousu jsou tu mraky, ale už rozemletého. Ještě je šance, když se podíváme dolů do emíčka, tak to je emíčko, do kterého se sype skvorin. A tím pádem, když se do něj podíváme, možná tam budou příslušné ore. Nějaké tu jsou. Tin, safír, rubín, cinnabar. Redstone ore, to je na, z toho bych vyrobil cinnabar, uranium, peridot, lapis, apatit, salt, salpeter, tin, malachit. Takže nemáme ferrous, ze kterého by se dalo udělat shiny. Takže jsem pohořel na enderiu. OK. Tak jo. Takže tím bych pro dnesek uzavřel asi akci, protože bez Enderia to nevymyslím, protože chci mít ty nástroje Enderiové zatím. Takže to by byl začátek, uvidíme jak to se stříhám, je tu spousta takového nudného kraftění, takže uvidím, ale mám pro začátek teda aspoň ten vzdálený přístup do emíčka a mám nabíjecí baterku. Takže to se hodí. A já se domluvím s ostatními a do příště, aby teda pro mě, speciálně pro mě natěžili, protože já ještě nemám žádnou kvorinu, tak aby někdo natěžil vlastně ferrous. A pak se z něho vyrobí ten shiny. Takže tak. Tak se mějte. Thank you.